Oranžové období na jižní Moravě, období dozrávání meruněk, kdy se stromy zbarví do červeno-oranžova. I přesto, že úrodu na některých místech jižní Moravy poškodily kroupy, i tak se do Valtic vrátily meruňkové slavnosti. Je to obnovená tradice, protože loni a předloni se meruňkové slavnosti ve Valticích nekonaly kvůli covidu. Je to tradiční akce, která je spojena s předhodovým zpíváním, takže je to taková určitá pozvánka i na hody, které se budou konat v půlce srpna. Na slavnostech byly v nabídce jak produkty z meruněk, tak i vinaři měli co nabídnout. Hlavním doprovodným programem bylo předhodové zpívání, které připravila Valtická krojovaná společnost. Program předhodového zpívání je takový, že začínají domácí valtiští mužáci, potom po nich následují hosté, a to ženy z Vnorov a potom muži z Vnorov. Je to soubor, folklorní soubor, soubor Spinek. A po nich vlastně následuje zase domácí chasa, ti budou mít na vystoupenou předvedou tance tradiční, vrtěnou, verbuňk a hošie, potom si hoši skočí. A po mladé chase vlastně budou potom zase pozvaný soubor muži z Prušánek a následuje vlastně výběr z Bobulí, tady zase domácí ženský soubor. A celý závěr vlastně potom ukončí to mužáci zase z Valtic a společná píseň. Jakou společnou píseň jste připravili? Zpívali mužáci pod kaštanem. Vím, že zpíváte i ve výběru z Bobulí. Co letos připravili bobule? Letos bobule připravili takový, jako myslím si, že standardní program, trošku se pobavíme, možná nějaký vtip bude. Ponožky mu zašívala, vařila mu žrádílko. A keď přišla druhá míza, pálilo ho bydýlko. Nechal ženu ustaranou, našel mladou slečinku. Milostné jí šeptal verše ve sklepečku při vínku. Po půl roce milování s nenasytnou dračicí, dědek tempo nevydržel, padl z kolen mrtvicí. Co je nového u valtických mužáků a co si připravili na předhodové zpívání, na to už jsme se zeptali jejich vedoucího Ludvíka Bartoše. Jelikož jsme nesehnali tolik sborů, prázdniny jsou a takové, a tak aby jsme vyplnili časový ten nový, máme pásmo tak na 20 minut, kde začínáme třema písničkama a potom na konci jako domácí končíme třema písničkama. A písničky máme vlastně tady, dá se říct, tak regionu tady z Podluží. Teďka s nám stěžení dva lidi chybí v druhém hlase, jsou marodi, tak to tak nějak flekujeme, no ale je to doma, tak musíme se snažit. No. A kolik vás celkem je teďko mužáckém sboru? 11 je nás a dva nám teď chybí, takže dneska to bude v 9 lidech. No. Jakou výzvu byste použil, abyste nalákal nové, mladé hochy do mužáku? Jste teď trefila. Nic, jsme otevření všemu a ne, že budeme poučovat a říkat, to se musí. My rádi vezmeme i nové nápady, jo? Když dojdou mladí a mají tady nějaký ten obzor písniček jiných, strašně rádi přivítáme a jdeme do toho. Takže bych přivítal všechny a dveře mají otevřené, jak do hudební v tu středu, konkrétně na mě nebo na kteréhokoliv z našich chlapů. Kdo bude chtět, i z okolí, protože s náma zpívají chlapi z Rakvic, z Lednice, z Uval a Valtice. Tož teda budem na vás čekat, tož dojdíte. Kdy se můžeme těšit na hlavní program hodů ve Valtici? Hlavní program bude v sobotu a neděli 13. a 14. srpna.
Začínáme vlastně odpoledne, ve 3 hodiny jde průvod z prodejny vlastně kůpu ke starostovi pro právo. Tím začínáme celé hody. A hlavní část se bude odehrávat kde? Hlavní část se bude odehrávat na zahradě v vlastně valtické restaurace Pančava.